Pozor, pozor, pan Kabát. Kdyby se to vyhrabal název takovýhle receptu antidepresivní pomazánka? No tak, deprese se blíží samozřejmě, ze špatného počasí deprese nastává. A potom teď? Lidi, no teď, tak vám tuhleto počasí vyhovuje. No mě právě jo. Jo? Já jsem aby si přál, aby byl mráz, sníh a sluníčko. Ale prdel teda. Jo, výborně. Je teda 300 korun do kasy. Výborně. Já jsem chtěl říct prdel vody, ale počasí. Mám rád sluníčko, když se dá sedět před restaurací venku, grilluje se natažený nohy. A vy jste narozený v prosinci. Palec venku, moment. Jo, z toho z pantofle, dlouhej nehet. Moment, vy jste narozený v prosinci a no. Máte rád léto? No jistě. Tak to musí to být úplně přešitej nebo něco. Co to to není možný. Přešitej. Tam, kde většina se... lidí má rádo léto. Ne. Tam, kde se člověk narodil v tom ročním období, takový má rád počasí, hotovo. No, takže vypouštíte celý život draka jako pitomec. Ano, svýho draka vypouštím celý život. Furt. Jo, svýho draka vypouštím. Každoročně, teda celoročně. Hulil jste od čeliška nebo ne? No samozřejmě, že nehulil. No, jistě, někde za bukem, já vím, že jste si myl ruce, jenom abych to z vás necítil. Na co mám přísahat? No nepřísahajte na nic. Nechtějte to po mně, ale... Nepřísahajte na nic. On to říkám, vás vidím, jak se krutí tak žížela. Já sám dobře vím, že jsem to ještě neporušil a že nekouřím. Já sám tady dám takovou pomazánku, že můžete vykouřit hadičku s těma, to bude prdpatit. Brzdovou hadičku, zbaví vás to veškerých deprézí. Brzdovou. Vás jste teda antidepresivní pomazánku. Není vám těžko na prsou? Jako Mardy, ten zpívá. Není vám těžko na prsou? Sivní. Čtvrtka celeru. Rybičku. Jedna mrkev. 10 deka tvrdého síra, 3 stroužky česneku, lžíce majolky, lžíce jogurtu, citronová šťáva, cukr a sůl. Kotníky na konci pelesti. To melete. A to je antidepresivní rybička, budu vypsaný fixy, to vy nemůžete znát. Antidepresivní rybička. A vy posloucháte akorát Tři sestry a Kabát, to nemůžete znát, kýhle věci. Šop, dovařte mi to. Celer, mrkev a sír najedno nastrouháme a zakapeme citronovou šťávu. Přidáme prolisovaný česnek, to abyste se očervil a jezdil pěkně po koberci. Cukr, sůl a spojíme s majolkou a bílým jogurtem nebo zakysanou smetanou. To vás spojí s glazurou na záchodě, že tam budete sedět půl den. Hojná konzumace ovoce a zeleniny je podpůrným léčebným faktorem při depresích. Ano. Tak to je váš případ. Například pravidelná konzumace syrového celeru nebo celerové šťávy je nesmírně cenný lékem na nejrůznější nervové choroby. A šťávy, včetně deprézy. To byste se měl koupat v celeru. No vy byste se v něm měl koupat, vy už asi jíte. Kiss Proton. Každý všední den. Od půl šesté do devíti. Vejvoďákovo ráno.